Dobrý den, den 92, dneska je 10. srpna a já se pomalu vykopávám z kostela, ale je to pomalu. Všechno jsem přebalil, zabalil, nasnídal se pořádně. Paťok bude zase těžký. No ještě jsem našel v lednici jedno puštěné pivo, takže dáme si pivo a vyrážím. Tak, když jsem se vykopal, tak je 11 hodin a jdu na stopa. A uvidíme, jak to půjde naspátek. Tady si myslím, že by to mohlo být lepší, ale těžko říct. Uvidíme. To jsem si trošku zapřeháněl s tím snadným stopem. Ono tady nic nejezdí na tom nájezdu. Tak jsem na trailheadu, ale vyměkl jsem a zavolal jsem Trail Angela. Během 10 minut byl u kostela a za 10 dolarů si myslím, že to je hodně friendly cena. Takže fajn, nemusel jsem čekat hodiny, možná i hodiny a na stopa. Možná taky ne, možná by to bylo hned, ale zkoušel jsem tam, stál jsem tam 3/4 hodiny a projeli na tu výpadovku 3 auta a nic. Tak jo, jdu na to. Tak ještě zhruba před týdnem podle farautu bylo tady kus zavřený, musel se to obcházet. Ale už se nám to otevřelo, takže můžu jít normálně po PCTčku. Tak to byla sranda, já jsem si dal svačinu tady u trailheadu. A okolo mě prošli hajkři, jako denní výletníci, holka, kluk. Pozdravili mě a za chvilku běželi nazpátek, že tam je medvěd. A říkám, no a co? A oni, no jakože tam nepůjdou. Já jsem říkal, no jo, ale to, že já tam musím jít. A oni, že si jdou do auta pro spray. Tak já tady na ně počkám. Ale ty jsou teda z toho vyděšený víc než já. No ale počkám na ně, protože jaký blbý. Říkali, že to byl malej. Tak pokud je malej bez matky, tak to jde, ale s matkou je to horší. To je hezký kemp s lavičkou. Ale to je brzo. Ale aspoň si tady naberu vodu. A tenhle potok se jmenuje No Name Creek. Tady jsem zase v části, co každou chvilku je krásný potůček. Takže se nemusí nosit moc vody. Vždycky naberu jenom litr. Stačí úplně. Tady udělali takovou srandičku, že tady dali kilometry. Tak je 6:30, já jsem to dneska zabil poměrně brzo. Ušel jsem jenom od silnice, jenom 16,5 kiláku.
a 800 metrů vejškových. Ještě by jsem to mohl trochu potáhnout, ale je to na 5 kilometrech, kde je další kemp, nějakých 600 metrů. Už bych tam šel asi docela na krev. Zůstanu tady, je tady voda, je tady pěkný flíček. A taky jsou tady dva hikeři z Německa, takže to bude fajn. Pokecali jsme chvilku a jdu stavět stan. Uvařím si něco, takže dneska takový trošku odpočinkový den.